Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-125 se zabývá užitím aritmetické posloupnosti ve slovních úlohách. Příklad číslo 1. Buduje se hlediště letního kina přibližně pro 1200 diváků. Do první řady je plánováno 40 sedadel, do každé následující řady postupně o 4 sedadla více. Kolik řad sedadel bude mít hlediště? Jedná se o úlohu na aritmetickou posloupnost. Postupně se zadání vypíšeme, které prvky aritmetické posloupnosti známe. A1 je 40, což je počet sedadel v první řadě. V každé další řadě je o 4 sedadla více, to je diference. A součet sedadel má být 1200, tedy součet prvních n členů aritmetické posloupnosti. Naší neznámou je počet řad sedadel, tedy počet členů. Abychom mohli vypočítat počet řad v hledišti kina, což je počet členů aritmetické posloupnosti, musíme sestavit soustavu dvou rovnic o dvou neznámých, kde neznámé jsou počet členů n a nt člen an. První rovnice je ve tvaru an se rovná a1 plus n minus 1 d, z čehož plyne, že an se rovná 40 plus n minus 1 krát 4. Druhá rovnice. Součet Sn se rovná n půl krát A1 plus An, což po dosazení znamená 1200 se rovná n půl krát 40 plus An. V první rovnici roznásobíme závorku, tedy An se rovná 40 plus 4n minus 4, a to se rovná 36 plus 4n. Z první rovnice pak dosadíme za An do druhé rovnice. Také druhou rovnici upravíme, vynásobíme ji dvěma, takže 2400 se rovná 40n plus n krát an, kam dosadíme za an z první rovnice. Takže 2400 se rovná 40n plus n krát 36 plus 4n. Závorku roznásobíme, 2400 se rovná 40n plus 36n plus 4n na druhou. Celou podělíme čtyřma a sečteme lineární členy. Dostáváme tak kvadratickou rovnici n na druhou plus 19n minus 600 se rovná 0. Můžeme ji řešit pomocí diskriminantu, tedy n1, 2 se rovná minus b plus minus odmocnina b na druhou minus 4ac lomeno 2a, což je minus 19 plus minus odmocnina 19 na druhou plus 2400 lomeno 2. Tedy minus 19 plus minus přibližně 52,5 lomeno 2. Tak dostáváme dva výsledky. 1n má hodnotu 16,77, to znamená 17 řad. A druhé n je minus 35,75. Tento výsledek ale nevyhovuje, protože n je přirozené číslo. Hlediště bude mít tedy 17 řad. Příklad číslo 2. Rozměry kvádru tvoří tři po sobě jdoucí členy aritmetické posloupnosti. Součet délek všech ran kvádru je 96 cm. Povrch kvádru je 334 cm čtverečních. Vypočítejte jeho objem. Také v tomto případě se jedná o aritmetickou posloupnost a při řešení vyjdeme z obrázku. Můžeme si načrtnout kvádr. Jehož jedna strana je A, druhá hrana je B a třetí hrana je C. Jsou to tři po sobě jdoucí členy aritmetické posloupnosti. Hrany kvádru tvoří tři po sobě jdoucí členy aritmetické posloupnosti, proto zvolíme nastavení, že prostřední člen, to je hrana B, se rovná X. Hrana A, což je první člen, je pak x minus d a hrana C jako třetí člen je x plus d, kde x je libovolné reálné číslo a d je diference aritmetické posloupnosti.
Vyjdeme z toho, že kvádr má 12 hran a každá z hran ABC je zastoupena právě 4x, tedy 96 se rovná 4x A plus B plus C. Dosadíme, že 96 se rovná 4x x minus d plus x plus x plus d a velmi příhodně se nám diference d odečte. Získáme tak, že 96 se rovná 12x a když celou rovnici podělíme 12, vypočítáme, že x je 8. Ze vzorce pro výpočet povrchu kvádru po dosazení za x vypočítáme diferenci d. Pro povrch kvádru platí S se rovná 2x závorka AB plus AC plus BC po dosazení 334 se rovná 2x 8 minus D krát 8 plus 8 minus D krát 8 plus D plus 8x 8 plus D. Celou rovnici podělíme dvěma a závorky roznásobíme. 167 se rovná 64 minus 8D plus 64 minus D na druhou plus 64 plus 8D. Lineární členy 8D a minus 8D se navzájem odečtou. Tak získáme ryze kvadratickou rovnici, že 167 se rovná 192 minus D na druhou a D na druhou se tak rovná 25. To znamená, že budeme mít dvě různé hodnoty diference, jedna diference plus 5 a druhá minus 5. Hrany kvádru tedy můžeme zapsat pomocí dvou aritmetických posloupností. Získáváme tak dvě řešení. V prvním řešení je A 8 minus 5, tedy 3 cm, B je 8 cm, a C je 8 plus 5, tedy 13 cm. Druhé řešení A se rovná 8 minus minus 5, tedy 13 cm, B je 8 cm a C je 8 minus 5, tedy 3 cm. Objem kvádru je však v obou případech stejný, neboť platí, že objem V se rovná A krát B krát C. To je 3x8 x 13, to se rovná 312 cm krychlovým. Příklad číslo 3. Prodejna potravin se chystá propagovat nový nealkoholický nápoj. Za tímto účelem bude z plechovek při volné stěně jednoho regálu sestaven rovnoramený trojúhelník. Do nejnižší vrstvy tohoto trojúhelníku se postaví 25 plechovek, do každé následující vyšší o jednu plechovku méně. V nejvyšší vrstvě bude jediná. Kolik plechovek je potřeba k sestavení? Jedná se opět o aritmetickou posloupnost. Pro její řešení si zakreslíme obrázek. Použijeme rovnoramený trojúhelník. Jeho nejnižší vrstva obsahuje 25 plechovek. Tvoří tedy nt člen. A n je tedy rovno 25. V první vrstvě je jedna jediná a to je A1. Snadno určíme, že počet řad této posloupnosti je vzhledem k diferenci D, která se rovná 1, 25. Ze zadání a obrázku je patrné, že se jedná o aritmetickou posloupnost, jejíž první člen A1 se rovná 1, nt člen AN je 25 a diference D je 1. Počet řad, do kterých jsou plechovky naskládány, udává zároveň počet členů posloupnosti, to je n se rovná 25. Počet plechovek tak určíme pomocí vzorce pro součet prvních 25 členů této posloupnosti. Sn se rovná n půl krát součet A1 plus An, kam dosadíme S25 je 25 polovin krát A1 plus A25, tedy 25 polovin krát 1 plus 25, s konečným výsledkem 325 plechovek.